my jsme si připravili faraonovy hady na přípravu. Tady máme popel, směs jedlé sody a sacharozy. A tady máme líh. Děláme si důlek do toho popele a vlastně nalijeme tam ten líh. Přidáme tam tu směs, co jsme si vyrobili. V reakci vznikne oxid uhličitý, který je obalený popelem a vlastně to je důkaz toho, že... Tak ahoj, já jsem Veronika. Čau, já jsem Bení. Připravili jsme si pro vás pokus vaní pastu. K tomuhle pokusu potřebuje chemickou vanu, odměrný válec, peroxid vodíku, jodid rastelný, jakékoliv potravinářské barvivo a saponá nejlepší jar. Odměrný válec vložíme do akvárka a přidáme peroxid vodíku. Poté přidáme saponát. Trošku potravinářského barviva. Nakonec přidáme jodid rastelný. Přibytím jodidu rastelného dojde k uvolnění kyslíku z peroxidu vodíku, který vytváří pyrozyan. Tak připravili jsme si pokus vodu z Nilu. Na tento pokus budeme potřebovat glukózu, chlorid sodný, metylovou moč a 500 ml vody. Dáme si 9 gramů glukózy. Smícháme ve vodě.
přidáme k tomu trochu berlínské moudřej. Potom si to přelijeme do větší baňky se zadkou a promícháme. Kde vlastně dojde k redukci a oxidaci glukózy a proto se ta barva mění. Na obě dvě. Tak ahoj, já jsem Matěj, tohle Pavel a máme pokus, který se jmenuje chlorovodíková fontána. Budeme k tomu potřebovat překvapivě kyselinu chlorovodíkovou, jak indikátor, třeba metyl oranž a kadžu nebo akvarium s vodou. Takže prvně si nalili kyselinu do baňky. Se nasala voda a to se vyjde tohle. A vlastně změnou pH se změní barva. Vlastně další takový pokus je vlastně s nitrovatou, kdy si prvně chloridu železitého. Jak
Oxakiana železná tamdrasilny, neboli žlutá hrební sůl. A Tibiokiana drasilny, neboli jehody drasilny. Tenký papír, tenkým štětcem napíšeme roztokem žluté krevní soli a rohody do draselného nějakou zkrátku. Počkáme, až to zaschne a pak štětcem namočením v roztoku chloridu železitého